Ej, dneska se vydáme na neurčitou cestu, která však má jasný konec. Jsou prostě hry, které by si člověk měl zahrát a já jsem tuhle tu jednu odkládal až moc dlouho. Dneska si půjdeme zahrát Journey. Hraju to poprvé a dohrajeme to na jeden zátah. Tahle ta hra je opravdu o toulání se pouští a já jsem přemýšlel, jak bych vás mohl nazývat, protože znáte to každý. Má nějaký to svoje jméno pro ty, co ho sledují. A jelikož se mi zamlouvají takovýhle ty hry, kde jste většinou sami a bloudíte tím prostředím, že to ideálně vystihuje slovo nomád. Jak se vám to zamlouvá? Popřípadně klidně zanechte, co byste radši preferovali vy v komentářích, ale my se teďka už vydáme na cestu. Tady na té hře jsem vždycky obdivoval to, jak je simplistická právě, že jste tam v podstatě v tom prostředí úplně sami a máte jeden cíl a to je ta hora u konce. A všude kolem je plno písku, který na vás mimochodem pěkně reaguje. A ten art style je prostě zajímavý. Kdy jste viděli takovouhle divnou postavičku ve hře? Je to prostě fakt nádherně zpracovaný. A ta hra je kompletně bez dialogů. Prostě jediný, co víme, je, že ta hora na horizontu je to místo, kam se chceme dostat. To prostředí má prostě takovou divnou atmosféru. Když vidíte poušť, s něčím, co vypadá jako stovky náhrobků.
toho vlastně můžete vidět, že ta hora stvořila život a lidé tohoto kraje uctívali ty poletující červené věci.
potom se dokonce naučili využívat energii těch červených stvůr. Tak to vypadá, že už nejsme na cestě sami. Potkali jsme dalšího nomáda, který též kráčí neurčitou cestu za jistým cílem.
Bohužel ne všichni nomádi jsou stejně schopní, i když mají zdobenější krajky na sobě. To vypadá, že se bude muset vrátit až na zem.
když tenhle ten nomád touhletou poutí nejspíš nejde poprvé. Nejspíš určitě, protože přesně ví, kde jsou ty věci, které máme sbírat. Jsem se bál, že jsme o něj přišli, že se nestrefil do některé z těch brán.
to začínáte chápat. Chtěli moc. Každý z nich chtěl moc. Jen sám pro sebe. Já myslím, že tenhle ten příběh už jste slyšeli mnohokrát. A taky se ještě mnohokrát bude opakovat. Díky ti, nomáde.
prostě jeden z těch parádních aspektů, že vy si vlastně musíte vymyslet vlastní řeč. Pro mě třeba dvakrát kolečko je poděkování. A nebo souhlas. Tamhle něco je údajně. Wow, co je tohleto za místnost?
Teď je před námi nejtěžší část téhleté poutě, která nás donutí padnout na kolena. Já jenom doufám, že to dojdeme společně. Já vím, že můj problém je, že často utíkám, takže se musím snažit tohle společníka neopustit. Což je pro mě těžký. Já prostě utíkám bez ohledu na ostatní. Tak to dáme, kámo. Když už jsme došli tak daleko společně.
právě tady tímhletím štěbetáním udržujeme při síle. To je další z těch věcí, že pokud na tento systém přijdete, tak si můžete takhle pomáhat mezi sebou. Pokud jste oba dostatečně chytří na to, abyste si všimli, co to dělá. Samozřejmě. A to je celá ta zpráva, že pokud spolupracujete, tak je to prostě jednodušší. Že i když jste naprosto jediní v tom světě, tak i tak můžete najít někoho, kdo je stejný, ačkoliv teda nevíte, kdo a co to je. Jenomže tohle je bohužel hra a tady je to navrhnutý tak, abyste tu osobu potkali.
I've got you, bro. No tak, nezastavuj, pojď. Já tě nenechám. Pozadu. Je tohle to nebe? Jsme mrtví. Počkej na mě, kamarád. Jsi moc rozjel. Kde je? Já ho ztratil. Tam jako máme doletět společnýma silama. Já to nechápu.
Maluje kytku do toho sněhu. No tak pospěš, ať tam jdeme společně. Ne, to spíš my děkujeme za to, že tahle ta hra vznikla. Já nevím, jestli si to vyložit tak, že jsme tam doslova umřeli před tou horou. To byl náš hrob, to co tam svítilo teďka u konce. Tak bych to aspoň teda pochopil já. Takže my jsme tam doopravdy nikdy nedošli. Ono samozřejmě si tuhle tu hru můžete vyložit hodně způsobama. Třeba to, že jste červení a že musíte spolupracovat a být ve více lidech jako jednota, tak si to můžete klidně vyložit třeba jako propagandu komunistickou pro mě za mě. Ale tak jako tak je to zajímavě udělaná hra, jedinečná, podobně jako Shadow of the Colossus. A my si za chvilku ještě dozvíme, s kým jsme to vlastně cestovali. S kým jsme si tam kreslili. A naše duše teď bude znovu zrozena. A my to budeme moci jít znova. Což je ještě víc depresivní, než kdyby po smrti nic nebylo. Takový to minimalistický zpracování té hry a ta kreslenost prostě, tahle ta hra bude vypadat pořád dobře. Ať si zahrajete za 20 let, za 30, pokud tady ještě jako lidi budeme, tak tahle ta hra bude vypadat pořád pěkně. To je právě výhoda těch kreslených a minimalistických grafických zpracování, které já mám tak rád. Ty prostě nestárnou.
A když k tomu přidáte jednoduchý gameplay, který zvládne v podstatě každý, tahle ta hra se hraje páčkou a dvěma tlačítkama, jedno je skok, druhý je komunikace, tak máte prostě hru, kterou dokáže hrát každý. Tím pádem máte širší audienci, máte širší publikum. Teďka jenom otázka, kdo si z toho co odnese, protože jsou lidi, kteří prostě se dívají čistě po akčních hrách a dej jim o to, aby tam byly výbuchy, tupej příběh na oko, víte, co se děje, ale tady to je takový, ale tady v téhle hře prostě není jedinýho slova, kromě těch pár věcí, které vám ta hra ukáže na začátku, abyste viděli, čím skákat. Tady to je prostě o tom, jak si to všechno vyložíte, ten svět. A já nevím proč, ale to je právě to, co mě na hrách, nebo na těchto těch typech hrách tak baví. Právě Shadow of the Colossus, tam taky není moc komunikace. Dark Souls, tam většinu o tom světě zjišťujete z prostředí vlastně. Nevím, mě prostě takovýhle typ her sedne. S kým jsme hráli. Komiči 770. Si ho musím přidat do přátel, protože jsme to prošli. On mi pomohl a já jsem to totálně nezdupal, doufám. Stejně tak jako tento den utekl, tak opět vychází slunce. A my se můžeme vydat na další cestu. V našem případě však další hru. Takže nomádi, pokud se vám tohleto líbilo, tak se určitě subscribněte. Já doufám, že se uvidíme příště. Ryu out. Když teď si ještě vzpomínám, že já jsem vlastně četl teorii, že to je o tom, že ti bílí stvůry si vlastně používali ti červený jako otroky. A mně připadlo, že oni kvůli těm válkám se tam navzájem vraždili a byli znovu zrození právě za trest jako ti červení. A touhletou poutí nahoru se musí ospravedlnit. Takhle jsem si to vyložil já, aspoň osobně. Každopádně pokud jste si to vyložili ještě jinak, když jste to hráli nebo sledovali, tak mi dejte vědět, mě by to zajímalo celkem. Možná jsem to blbě pochopil z toho, jak jsem si to četl, možná mysleli jenom ty červený lístky, ty šály. To jo, ty sloužili jako otroci, to jednoznačně, nebo otroci, možná spíš jako energie na pohánění jejich strojů a měst. V podstatě elektřina, nebo možná by se dalo říct dokonce benzín, nafta. Prostě energie. Jenomže ji chtěli všichni, jen pro sebe. Proto se proti sobě poštvali a nakonec pozabili. Jak říkám, prostě tahle ta hra je hodně o tom, jak si ji vyložíte, takže můžete to brát jako, že to je totálně rasistický, protože se zrodíte jako černí místo bílí, když žijete špatně. A říkám, ta červená a to, že musíte spolupracovat, jakožto spolek může být propaganda komunismu, pokud chcete, ale... radši už vážně budeme končit.
care. Will anyone hear?